Dobrý den, já jsem Kamil Jineš, mám stavební firmu, jsem z Brna, dělám to už 22 let a vlastně celou dobu se člověk potýká, jak opravdu sehnat ty správný lidi, aby mohli mu co nejvíc pomoct té firmě a taky, aby ta jejich práce byla co nejlepší a situace se trošku vyvíjí, cítím to už třeba 2 roky a hledal jsem řešení vlastně, jak vyřešit opravdu ten nábor zaměstnanců, protože vím, že je to jakoby důležitý v tom životě. No a přišel jsem na tento seminář. Já už jakoby spoustu věcí dělám ohledně toho náboru správně, ověřujeme reference, ale pořád to nebylo ono a tím dneska mám spoustu nových Ukrajinců, kteří tady vlastně jsou rok nebo 2, vlastně skoro nerozumí a hlavně si nemůžou ověřit tu zpětnou vazbu, jestli byli dobří nebo nebyli. Takže vlastně najednou člověkovi chybí prostě nějaký ty pevný body, podle čeho se rozhodnou. A tak vlastně mi byl doporučen tento seminář, kdy vlastně opravdu jak poznat toho správného člověka nebo podle čeho ho vybrat. A vlastně je to perfektní seminář, protože doopravdy to, co jsem se dozvěděl, tak mě doplnilo opravdu ty informace, které mě chyběly v tom náboru. A teďka doopravdy přesně dokážu vybrat na každou tu pozici, protože každá pozice obnáší něco jiného, ale vybrat toho člověka na tu správnou pozici, aby opravdu on tam byl spokojený a té firmě dával ty výsledky. Takže opravdu můžu doporučit a já mám obrovskou jistotu v tom, jak opravdu tu práci dělám. Takže si myslím, že to naší firmě přinese super výsledky a že konečně stabilizujeme i ten náš tým.